já jsem říkal, pozvěte Emanuela, ať se taky na Nový rok najím. No. Něco jsme připravili. Změnilo se něco v té kuchyni za ty roky, co jsme se neviděli? Jako... Tak teď dneska večer to zkusíme něco nového. No. Trendy nový? No, trendy samozřejmě, jak ty kuchyně, tak je evoluce, všechno ale se změní. Ale v Česku se to zlepšilo, ne? 100%. Že jo? No, 100%. No, tak my jsme jako zlepšovaný, zlepšovaný, ne, že jako... My jsme měli nízký základ, že jo? Ano. Ale myslím si, že jsme šli hodně nahoru. Jo, myslíte? No, tak vy myslíte, že ne? Ne, tak ne. Ne? No, tak třeba, ne, to jo. Ale myslím, tak třeba v Praze je takový... V Praze určitě. Co? Ta konkurence je obrovská. Obrovská. V Brně? Taky už docela. Taky docela. O něco míno, tak to je jasně, je to Brno, ale... Ale... Taky se to zlepšilo. Jistě. A vy se dostanete s tím svým uvážením ještě někam jinam, než je třeba Praha? No, určitě jsou občas nějaký akce, dostanou se po republice, jo, ano. Takže máte trošku přehled. Mám přehled, jak ano. Se v zemi vaří. Ubyly omáčky, podle mě? Spíš mouka na ty omáčky. Ubyla. Že je míň. Že je míň. Ano. No, ubyla je míň. Ubyla je míň, tak jsem to pochopil. Vy se pořád učíte česky za provozu jenom. No, tam. Určitě. Jo? Dobře, no a tak no, my si dáme nějakou žračku spolu proč tady? Ne? Jo? Pojďte, tak, prosím. Pojďme, jdeme. Tak jdeme. Já vím, že pro vás je to bolestný koukat se, jak někdo jí, ale to se nedá nic dělat. Není každý den posvícení a hlavně ne pro všechny. Prego. Tak, do prego, grazie. Prego. Grazie. Tak. Takže dobře, vy budete říkat nějak ten program, nebo to budete komentovat až to? Jeden před výplatou tak je doze smátá. Ano. No, prosím vás, s těma zaměstnancema, zlepšilo se to? Zlepšilo se to, řekněme ano, ale bojím se, že prostě... ta poptávka bude ještě větší a nebudeme mít kde brát ty zaměstnanci. Jo. Ano, určitě v Praze. No, ale byl to problém, že jo? Kvalita těch zaměstnanců, tak to se zlepšilo taky, ne? Já myslím, že ty mladí prostě na naše branže, jako už se nechodí do školy, do hotelovky, protože řekli, že nemáte hlavu, abyste šel trošku dál, tak jo. Většina se šlo do toho dneska. Vlastně žádný car už nežije, ale... No. Ale a to jste, počkejte, car Nikolaj, to jste tak nazval, nebo je to tradiční car Nikolaj? Je to takhle, tradiční, to byl jako jeho výběr. To mohl rád jet. Přesně tak. Tohle je rád car Nikolaj? Ano. Prosím vás. No. A co to je? Losos. Losos a nahoře houstička taková, jo? Taková, ano, ano. A kdo zjistil, že to měl rád car Nikolaj? Kdo to zjistil, pardon? Kdo zjistil, že to měl rád car Nikolaj? Takhle, aspoň nám to říkají do dneška, že to tak. A kde to je? V Itálii? Ne. Tady? To byste nevěřil, kdyby to bylo z Itálie. No ne, kde to je, by mě zajímalo. Já vždycky fascinou tyhle zjištění. Tak tohle to se produkuje ve Švýcarsko. Jo. Ano, ale je to starý recept, co on miloval. A vybere se ještě takový hřbet, vyšší hřbet z lososa a nechá se hodit pomalinko, studený kouř. Už máte za sebou studený kouř. Ne, pardon. Co vám je blbě, nebo co? Není blbě, ale musím mluvit, tak to nejde. Všechno no, proto dobře. S váma mluvím. Děkuju. Ne, tak se najeste a já vám k tomu lososovi něco řeknu. Dobře. Ale jeste rychle, protože nemám moc, co bych povídal. Ale udělal jste to Emanueli moc dobře. Děkuju. Výborně. No, hoďte to tam, já nemám co říkat. Dobře. Ale... jak vy to děláte, když jdete hledat nějaký starý recept, tak to si vlezete do starých kuchařských knih? Jeste přitom, ale když dobře, mluvím. Dobře. Vždycky, když mluvím, tak jeste. To jdete do starých kuchařských můžu knih? Být. Nebo, jo, no, no, tohle mě no, baví. No. Mě taky. A tam to vyhledáte, jako, nebo kam proto jdete? Tak samozřejmě dneska jsou ještě jiný způsoby. Tohle jmenovalo se takhle, to je způsobem, jak se dělá to uzení a dále. No. A ten tataráček jsem spojoval s takovým zakysenou smítánou, creme fraiche se citronem, že se hodí do toho a taková malá ustička. No ale když to poprvé ano. Uděláte, ano. Tak to doma si někde... Nebo... Probudím se ráno, řekl, mám dobrou náladu a řekl, dneska zkusíme tohle. Tohle. A zkusíte to, ochutnáte to? Jasně. A pak řeknete, noste to. No, když se povede, ano, jinak řekl, nenoste to. Pocit, no ne, že když no, máte pocit, tak... Jo. A vy sám jdete taky někam do restaurace, do jiný, než do svým? Jo, jezdím, no, ne jo. Tolik, protože ten čas tolik není, ale třeba i za hranice, tak jezdím rád. Ne, no tak ono to tady nemá tradici.
protože tady to přes nosili... Přes stolety, jo, ten první no, přes stolety, jo, fantazie. No, jo, tak dobře, ale jinak to tady nosili papaláši a ty nosili tak strašný šaty, že podívat se na ně bylo otřesný a od té doby jako nikdo šaty na sobě mít nechtěl, že jo. Vypadali zaprvé všichni stejně a všichni stejně hrozně. No, ty šaty se šily, to byl jeden vzor a různý velikosti a nazdar. No, ale já myslím, že se to trošku zlepšilo. Já dělám, co můžu s oblečením. No, já myslím, že vy jste v pořádku. Jo. Jo, jo. To... Jo, bys nemalo jít se mnou do Itálie určitě. Mohl bys s váma do Itálie? Jo, jo, stopro. Kde je ta slečna? To přijde. Jo? Že to co vám chybí? Jo, jo. Jo, tak ona čeká, až to dojíte? Asi jo. Ne, asi jo, určitě. Ona tady má nějaký lidi, kteří se dívají, kolik to... Jo, ona to vidí v kameře asi, no, asi jo. Jo, zda, no. Jo, no, tak to tam naházejte, ať máme další. Dobře. No. To jsou tři jídla, jo? Ještě máme... Ještě máme tři jídla? Ne, dva. Už. Už jenom dvě? Bohužel. Vy jste mi neříkali, že nemáte tolik času, jinak by se dělalo italský. To se dá zkrátit solovaný. Potom v tom výsledku. No, to může být třeba 8 chodů a my pak dáme do vysílání jenom 3. Důležité se najíst, přesně tak. No, aby jsme zase nebyli obětí toho, že to jako je pro televizi. No. Počkejte, kde já dám, kam já dal ty příbory? Vy jste vrátil na své místo, no. Já jsem takhle pořádnej, no. Tak já musím na taky se. No. A kde ona je teďko? Taky jsem zvědavý, ne, kde jestli je. Jestli nebudeš tam odsud, jako. Ne, ne. Už jde. To, no, jo, no. Čeká ještě na tu vyplatu, takže bude no. Dobrý. Děkuji. No. Vaše jméno slečno, pardon, já jsem ho přeslechl. No. Jana. Jana, no, to je krásný. Pochutnal jste si. Pochutnal, výborně, ano. To se takhle všude ptají, že jo? A měli by, no, to je základ, no. Všude se takhle ptají a při každém jídle. A řekne někdo, bylo to blbý dneska? To je to, co v Čechách bohužel jako kolikrát lidi řeknou, ne, bylo to dobrý a pak za rohem, ne, tohle. Prostě, že nedokážou říct jako na obličeji, že to nebylo ono, nebo. No dobře, a vy byste to uměl? Já to řeknu. Jo. Jo. A jak? Prosím vás, jako to nebylo v pořádku. Řeknete takhle. No, a řekne, co ti nechutnalo? Tak to už je trošku drzost, no, takhle, rovno takhle. Já jsem to řekl slušně. No, a co ti tam jako nevadilo, nebo co bylo? To nevidíte. No a... to je rychlost. Já byl v Itálii, když byste byl ještě na hruškách, no. Já podnikal s Italama. A krásně. Jo. No. Dopadlo to dobře. Výborně. Jste překvapený, co? To byli poctiví Italové, ale. A výborný. Z Bologny a z Rimini. Moc rád na ně vzpomínám. Ale je pravda, už tehdy jsem viděl, že jsou jinak oblečený. A no, takových věcí tam bylo pár jiných. No, na oblečení skoro všecko, ale my tam vozili naše podnikatele a oni se mohli umlátit smíchy vždycky, když jsme je přivezli. Byla taková atrakce, ale i obchodní rozhovor byl jiný. Mestikuláce, všecko. A u jídla a zábava. No. Tady bylo vždycky, máme divizi, chceme další divizi. Marketing a tohle a Jarda to zařídí a Franta to posílí a pak udeříme. Že ty Italové byli takový rozverný. No, Giovanni no. V klidu, ta potom v klidu. To nám vyřídí. A po jídle mě kreslili rozpočet tak na ubrousky. Platilo to, jo? Nebo to byly jenom to blaboty? No, oni to kreslili na ubrousky, ale asi po pátém chodu, takže já už skoro neviděl. To a na to nám padaly ty mastný různý věci a tak. Ale já jsem si ho schoval, ten ubrousek, to byla klíčová věc. Vemte si to. Vemte. A... No, zatím jíme, takže no, se tady... No, výjimečně nerušíte, nebo je to pro mě? No. Kdo volal? To je ten kamarád z Bologny. To je možná. Na to kouká přes satany. No, já jsem si ten ubrousek schoval a pak, když jsme jednali v Praze a byli jsme uprostřed té práce, tak oni říkali, musíte dodržovat rozpočet. Já jsem říkal, já vím, já ho mám tady sebou a vytáhl jsem tenhle mastný ubrousek. A ten koukal. A oni byli šťastní, že se smáli. Platilo to. Platilo. Výborný. Ale říkali, my jsme jedna rodina Italové vždycky. Ale je pravda, že ta rodina má řadu příbuzných potom. A je to tam jako tady. Všichni tam taky poctiví nebyli, že jo? Ale... Když vy jste tady ano. Tolik let, prosím vás, je tady něco, co bytostně postrádáte? Jako Ital? Tolik let jsi? Pardon, jsem vám neslyšel. Tolik let, když ano. Jste v Česku? Ano. Je něco, co
hodně postrádáte jako i to teplo? Tak co mi chybí, myslíte, nebo to... Postrádáte, postrádáte. Chybí. Chybí, ano. Já vás zároveň učím takovou kvalitní češtinu. Máte pravdu, jsem se naučil až moc na uliční, to moje to no, bylo. No, takže... máte takovou pouliční. No, pouliční mám. Když chcete mít hezký šaty, musíte mít i hezkou češtinu. Děkuju, děkuju. No, to máte dobře. Zdarma vodem. Opravdu. To je takový feedback, řekněme. No, ano, feedback, feedback česky řečeno. Ano. Ano. No, ale když teda máme takovou rybu, tak tam je přece problém, jak dlouho to trvá od toho moře na ten talíř. Tak dneska to dokáže jako jeden den. Jo. Jo. Čili vy řeknete, chci kolik smuch? No. No, kolik smuch? Kolik smuch, kolik chci, jo? No. Tak řeknu bedna. Bedna může být 6-kilová. 6 kilo pět, smuch. 6 kilo, ano. Hm? Může být 3 kusy. Proč se mi o tom neřeklo, to je výborná ryba. Plený na jedno použití, jsme udělali na fotce v nějakém časáku. A tady jsme se utěšovali tím, že je to závadný. Že bavlna, bavlna. Žehly, desinfiková. Když jste měl dítě, tak vás 2-3 roky neviděli na ulici. Tak tu bavlnu tak jsem měl. Rok 73 a od rok 74 v Itálii už byli plený jako ty, co máme. Víte, ty... Vy jste měl bavlnu v roce 73? Ano, ano, no, plenový bavlnu. Jako na sobě, to už jsem měl jako dospělej teda, ne? Ročník 73. Jo, vy jste ročník 73. Jo, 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 takhle, jo. No, takhle. No tak to končila bavlna pomalu, ne? U nás to končila, to už no, pak u vás končila, no u nás o 20 let později potom. Ale co to stálo, ten balík těch plen na jedno použití? Raketu. No raketu, jste se pojel na to dítě, na ty pleny a hned jste mu dal bavlnu zase. Ta, tohle je ale vynikající. To je dobře, to je dobře. Nedodáváte to taky na telefon? Až takhle rychle to nedokážeme. Ne? Přes, no, ne, ne, ale dá se objednat. No myslel jsem, takový... Jako, že jako, bych... jako myslíte, že to dorazí, jako přes telefon si fotka, jo, fotka. Ne, počtu. Fotka, jídlo. Ne, to ještě neumím, ještě neumím. To neumíte? Ještě ne. Jako ryby online? Ryby, ne, ještě ne. Může to vymyslíme bych... spolu potom. Jo, jak se to jmenovalo teda, římský? Je to římský květák. Římský květák byl výborný. A ten květák byl odkud? To je ten římský květák, to je druh, to nepokazilo přímo z Říma. No, ale odkud je? Tak ze severní Itálie, to už bude Verona. Ale tam, to je kolo, jo, není ale, Koloseum, ale to taky je z Itálie. Je z Itálie, ano. Já právě jsem si říkal, kdo z toho splašil, no. A teď tolik není. Tak co, paní Jano, co je novýho? Dobrý, já se dokouknu, co jste dojedli. Dojedli, no, my, to humor. Se nechoďte koukat. Humor. No, výborné. Perfect. Ale to se nemusíte chodit koukat. Nemusím. To rovnou choďte s dalším. No co, já, no. Tak nemůžu, musím se tady odníst. Jo. Ale je to výborný. To je výborný víno. To je italský? Ano. Prosím vás, a který vína dobrý jsou český? Tak český vína z Moravy tam. Jo. No, Mikulov, nebo kousek od Brna, tam už se najdou dobrý vína. Jo. Bílé. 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 Červený zatím. Červený chybí to sluníčko, jak jste mi říkal předtím. Jo, to, je on. To na tom znát, jo. Mm. Tohle ale moc dobrý. Na vaše zdraví a na Itálii. A na vaše a na Česku. A jezdíte do Itálie? No, jezdím, jo. Zajímavá odpověď. No. Jezdím k moři, jezdím k moři, na horách, no, jezdím k jezere. Jo, ohřátce, že jo. Ohřátce, ano. No tak to tady pro Itala asi trošku problém. Jako, tak ale vy nejste z jihu, ne? Já jsem takový střed výš, no, Toskánsko. Toskánsko, Elba, Toskánsko ano. No. Ale tak trošku zima tu je, ale ono se to teď změnilo, to počasí tady teďko vlastně. Mimochodem, že příští týden čekáme sibirský... zimu, no, ale jinak, jako na poslední 10-15 let není taková zima, nej. Co bývalo. Zase z Boloňi. No to paní, Boloňa, má něco, paní má něco urgentního. Ano. Ne? Ne. A nebo to neumějí vypnout. To asi ne, to si může zdát taky. To je rozdavé. Umíte si to představit, že máte mobil, který neumíte vypnout? To je strašně. Ty noce s ním. To zvoní, pípá. Pořád. To je jako, to jsou potrestaný lidi. Nevíte, jestli je to ráni budíka, nebo no, to je řehole, no, neví, jestli to budí jí, nebo manžela, a no. Teď to pozvoní. Jak vy vybíráte takovou, Janu? Tak musí projít samozřejmě víc věcí, tak přijde do práce, vyzkoušíme. Už se směl, už myslejí něco jiného, tady už se smějou lidi. Jako já mluvím no, ještě branži, jako. Když to říkám já, tak se nikdo nesměje. No, proč?
Protože si neumí představit něco jiného, než že přijde do práce něco zkouší. Co říkáte, vy působí to divně, no. Přijde do práce, vyzkoušíme, no. Ano. A jak dlouho zkoušíte? Ale vy máte tolik dětí, já nemám ještě. Co vás překvapuje? Vy pořád zkoušíte, no tak nemůžete mít děti. Ne? Já neskouším, vařím, všechno dělám, ne? Furt zkoušíte, no tak žádný děti mít nebudete, no. To samozřejmě je mě vás líto, a co se dá dělat, no? Tak přijdu. Tak musíte mi něco doporučit, asi dělám nějakou chybu. No tak, a neměl jste tam včera nějaký smuhový hody, nebo ne, něco? Ne, nevím, nevím. No jestli nezbylo včera, dneska tady neděláte, jako. Zkuste to. No a když třeba přijdou lidi, tak tady smuhu znají už. No znají už. Znají, no, jo. To je něco podobně jako morský vlk, třeba ty hodně znám. Morský vlka znám já. Ano. No. Je to takový z rodiny. Taky to má lepší název, morský vlk. To je krásný, morský vlk. To zní smuha. Smuha, to je takový. Dáme si smuhu, to nevím. No. Proč smuhu, že jo? Takový, jo. No, ale tak já jim ochutnám. Vy už jste asi chutnal někdy, ne? No určitě, jinak by vám tady nepodával. Jako a vy máte teda rád, když ji tak je nabízíte, ano. Ne? Nebo ji nabízíte nepříteli? To vidíte teď, ne? Ne, ne? To by si nedal ani já, ne? Ne? Hm? Jo, vy taky, hm? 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 No to si neumíte představit, jak je výborná. Psal bych vám. Hm. A nahoře to má takovou, my říkáme tady česky, krustičku jako. Kurčičku, nebo no, krustičku, krustičku. Kurčičku. A krustičku umíte? No, jde mi to. No, ale postrádat neumíte. No, tak vy nic nepostrádáte, že jo? To, tak příště, až jdete do restaurace, řekněte, já chci smuhu. Nebo no, ale vy restauraci pořád máte? Mám. I když zase jinde teďko? Blíž v centrum, ano. Blíž centru. Hodru. Blíž centru. No a stoupají ty nároky jako lidí, myslím, zákazníků české, slovenské? Přijde prostě zákazník a ví spousta věcí, jo. Víc než dřív, druh masa, jo. Druh ryby, způsobem vaření, určitě. Aha, takže už... Dřív jste dali něco na talíř, tak byli z toho nadšený, dneska no. Už ne. No to já jsem nadšený pořád. Já když dostanu něco na talíř, tak jsem nadšený. Kromě pár výjimek, jako je rejžovej nákyp, nebo no. Tak. Hmm. Ale řekněte mi, tak ono je... Na druhou stranu, ta ryba se doveze za den, ale taky to něco stojí, že jo? Takže on je to pak dražší, ty ryby. A tady se moc ryby nejedí, ne? V Česku, nebo je to lepší? Jo, jo, v Praze jo. Určitě. V Praze? Mm. Praha, to je stát ve státě. Opravdu, no. Po Praze tady nemluvte. Dobře. Tady máme kavárny a ty lehnoje. Takhle, myslím celkově, že my... Tolik ryb asi nejíme, protože na to jsme tak zvyklí, nebo se pletu? Já myslím, že už jako celý ten bývalý blok, no. Co dřív asi jste nebyli zvyklí jako si dát ryby, tak dneska se stala jako první surovina. A tohle se vám náhodně teda povedlo, výborně. Náhodně, děkuju. Si myslíte, že jako vařit umíte jenom vy? Ne, a děti, ne, to... že umějí dělat všichni, nebo co? Ne, to ne, to ne. To je jako vaření. Dobře. Můžeme o tom jednat, ale to není tak jednoduchý. To není. Vařit se ještě dá naučit, ale tohle? To je. Já myslím, že nejtěžší dělat třeba jenom kluci, taky to není to jednoduchý. No vůbec? Vůbec, ne. Právě. Tak. To není jako nějaká vařeníčko, jako víle. To je velká věda. Nemá cenu to už někoho ani to ne, učit. To. To je lepší to, když tak udělat sám a jít domů. My si tady v Česku rádi děláme všechno sami, to jste si všimli. Jo, jo. Jsme takový kutilský národ. Všechno se spravíte sami, všechno, to je opravdu. Ne, to nedělám já. Vy ne? Ne. Já jsem v tomhle takhle jako na ty děti. No, ale jinak řemeslní práce to nechám jiným klidně. No, protože existuje nikdo, který si nechá udělat děti od někoho jiného. Tak a, no, to... a to nedělám. No. No. Zatím ne, ale... Zatím. Kdyby to byl velký kamarád, samozřejmě, hodně prosil, tak člověk nemůže být krutej, že jo?
No. Bez dětí ten život není tak radostný, tak bych se musel třeba obětovat, no. No, no já to... teďko s tou češtinou trochu bojuju malinko. No, tak to chápu, když jste tak dlouhý čas ve Spojených státech, nebo kdekoliv jinde mluvíte anglicky. Česky se mluví jenom v Česku. Tak, já jsem se dřív dělala srandu z modelek vždycky, jak příšerně mluví česky po nějaký době, ale dneska si říkám, že aspoň u toho vypadají krásně. Jo. No, ale vy jste tam šla na nějaký kurz nebo školu scenaristickou? Scenaristiku. Mm-hmm. Jo. A proč? Chtěla jste to dělat nebo chcete to dělat? No. Jo. Chci, chtěla. A jak to proběhne? Jak to vznikne? Scénář nebo ne, škola? To, že se k tomu dostanete, tak... Člověk to musí chtít a jít se zatím. No ale jak jste zatím šla? Já jsem pracovala nějak v Německu a byla mi strašná zima, asi jako dneska. A potom jsem prostě si řekla, že jsem vždycky mě ten scénář zajímaly. Vždycky jsem se o to zajímala. Že byste to chtěla psát? Tak když jste byla v Americe, tak jste někam šla? Jo, do školy USC, která se jmenuje USC, a tam jsem to studovala nějakou dobu. Pak mi došly peníze, což se tak stává. No, tak to jsem se stává. A tak jsem přišla na jinou školu a dodělala jsem to. Dodělala jsem tu scenaristiku. Mám diplom. Máte diplom? Mám diplom. No a teďko teda můžete psát až do úplného vyčerpání, že jo? Ale půjde o to, jaký úspěch s tím člověk kde bude mít. Cikou. No a tak tam vystupujete anglicky, že jo? Ano. A co česky? Česky asi ne, tam by se to asi ne. Ne tam, ale tady. No. Taky to zkusíte tady česky? Zkusila jsem to jednou. Hmm. A dvakrát. Třikrát. Jo. Počty nejsou vaše silná stránka. Počítat mi moc nejde. No ale tak ono... Hlavně, když mi to tak sluší teďkonc. No ale ono je jiný publikum, to český a americký. Absolutně. Že jo? Mm-hmm. To jsem se právě s váma o tom chtěl bavit. Mm-hmm. A v čem je jiný? V čem je jiný? A tak asi reagují lidi na jiné věci. To určitě. No, já jsem vás teďkonc sledovala, jak jste říkal, hodně nostalgické věci, co se lidem líbilo. Nostalgický? Mm-hmm. Jo. Z minulosti. No jo, to tady je, ano. Mm-hmm. My tady máme hlavně minulost totiž. My jsme země minulosti, víte? No. Tak občas, občas ten stand-up se prostě občas se mi to povede. No to tak a je. A občas se publikum špatně vyspí. Někdy je to lepší, někdy je to horší a někdy je publikum lepší. Někdy... Ale myslím, že americký publikum je takový veselější než český. Vy máte veselý publikum. Já. Mm-hmm. Já jo, já mám americký, ale jinak. Ne, tak já to posuzuju podle těch našich show, když jsme dělali párkrát mm-hmm. upozornu, tak tam ty Češi, co žijou ve světě, mm-hmm. jsou daleko takový otevřenější, divočejší. Mm-hmm. Jako. Ale vy vystupujete pro rodilí Američany, ne? Vystupuju pro rodilé Američany. Na co máte tak vyzkoušený, že mají rádi? Osobní věci hodně. Jo? Z mýho života mají rádi ten pohled, že jsem od někud jinut. Jo. Mm-hmm. Porovnávání různých věcí. A co třeba? Když řeknete, že jste z Česka, říkáte to? Říkám. Jo, to je exotika, to pozná, ne? No, samozřejmě. Jo. Most to hned na mě pozná, že jsem z Čech. A řeknete z Česka a hodíte jim mapku, ne? No, vždycky to musím vysvětlit, ano. Vysvětlit. Říkám východní Evropa, lidi se na to pak na mě zlobí, ale jako mě to nevysvětlujte, že nejsme úplně východní Evropa. Vysvětlete to třeba Putinovi, já nevím. No, ne, takže mají rádi, když mluvíte o tom vašem osobním pohledu na Ameriku. Mm-hmm. No a jak je to s takovou tou korektností, to je teďko moda v Evropě, ale v Americe taky, že jo? Ano, ale tak stand-up má být, nebo ten klub má být místo, kde se na to úplně nehraje, ale jsme tím taky svazováni. Jo? Mm-hmm. V jakém smyslu? Že se nemůžou říkat různý věci. Nemůžou? Nemůžou. A já třeba můžu říkat různý věci, kvůli mi barvě pleti, ale třeba bílý nemůžu říkat různý věci. Nemůžou. Mm-hmm. Čili brzy bude zakázáno objednat si černou kávu. Řeknu tu kávu, ne bílou. No ne, tak já vím, to je samozřejmě vnímaný jako projev rasismu a od vás ne, a od bílýho ano, a pak zase obráceně a tak dále, ale smutný je, že to dolehá i na tu zábavu. To je smutný občas. Občas no. Je to dobrý. No a to by jako někdo zasah, nebo by vám to zakázali dělat? Já si myslím, že pokud, pokud ten člověk má dobrý srdce a chce si z něčeho udělat srandu a je to z toho vidět, tak to někoho neobtěžuje. Pokud to tak není, tak to začne obtěžovat lidi a pak mají třeba zákaz do určitých klubů. No a vy jste byla na nějaký soutěži v Helsinkách, že jo? Tam mm-hmm. se vlastně už tam organizují takovéhle soutěže. Mm-hmm.
A to je jenom na stand-upy? To je jenom na stand-upy. Jenom na stand-upy. Mm-hmm. A tam teda každý vystoupí, tam je porota? Tam byla porota, ano. A kdo je v té porotě? Jako... V té porotě byl majitel z jednoho největších klubů v Americe a potom tam byl nějak scenarista byl v porotě, který... No, ale jestli jsou tam z různých zemí, jo? Jo, jeden dva Američani byl a jeden Němec. Aha. Zajímavý. No a oni jako dávají nějaké hodnocení a diváci jsou tam taky u toho? Ano, ano, dávali hodnocení a diváci byli u toho. Finové v tom Finsku, což bylo zajímavý pro mě. Jo, to... Aha, a... poprvé před Finama. A jaký to bylo? Skvělý byli Finové. A? Mluví skvěle anglicky, což bylo fantasticky. Jo, že vám dobře rozuměli a tak dále. No a on, ten humor taky je jiný v rámci té řeči. Ono říct to vtipně anglicky je trošku jiný svět, než říct to samý vtipně česky, že? No, stane se to, no, že se, já to občas to přeložím a jo. Pak to nevyzní. Ten jazyk je... Máte žízeň taky, mám. Emanueli? Jsem koukal na vás. Tam ale... máte vodu, ale... Děkuji. Vy máte lepší. Já vám tady rád naleju. Máte cukr. Cukr? Mm-hmm. Tak cukr nechci, děkuju. Tak žádný děti mít už nebudete, no. Je to tak? Jste si jistý? Jo, úplně, úplně. DNA, všechno, dobrý. Vy jste si udělal DNA? Neudělal, ale prostě to je úplně stejný, jak jsem byl. Já vím. Já. Sugestce, matka, moudrosti, musí dělat DNA na vlastní děti. Ne, nedělal. Máma řekla, seš ty, když se narodil, říkám, tak jo. No tak, je dobře, že máte hezký vztah s maminkou hlavně, no, ale... U Italu normálně. No, ale tak dá se to takhle dělat jako profese potom? Dá, ne? Děti? Bejt, ne, stand-up. Děti dá. Taky, ale je to děti poměrně jako náročné. No, dá se to, dá se to. Když se člověk dostane do té lepší kategorie, mm-hmm. se tím dá dobře uživit, ne? Mm-hmm. Člověk je hodně na cestách, to řídím někam. No, ale vy to můžete dělat ve všech anglicky mluvících zemích, ne? Nejenom v Americe, když na to přijde. Jo, dělám i v Anglii. Mám pozítří show v Berlíně. No. Německy mluvící zemi. Mě mrzí trošku, že to nechcete dělat česky, že bychom si tady dali kousek, třeba 5 minut. Já bych strašně ráda. Nejsem si jistá, že by to úplně vyšlo. To ale víte sama, že jistá si nebudete nikdy. No, to... To je princip té profese. Ne, já občas to zkouším v té češtině, ale... On ten problém téhle profese je ten, že když se máte každý má špatný den v práci někdy. Každý nepoštěstí. Ano. Ale u mě, když mám špatný den v práci, tak mě nechce vyhodit jeden člověk, ale 400 najednou. No to tak je. Takže... To tak je. To je show business. Show business. Tam, kde jsou diváci, je tohle toho tadyhle v hospodách neznáš, jo, ale... Protože tam už řeknou, dneska to nebylo dobré, no. Ale oni už pak nepřijdou taky, že ne? To ne. To ne. Kdybyste to zkazila, no. To platí podobně. No ale tak s tím scénářem a s scenaristikou už nehodláte dělat nic? Ne, dále píšu. Jo? Mhm. Čili to si chcete zkusit ještě vedle toho? To si zkouším ještě vedle toho, no. No a teď, když jste tady, tak jste byla za maminkou, za tatínkem? Mhm, za rodinkou. Jo. Vánoce, proto jsem přijela. Krásně to bylo. Jo? No. No ale vy jste chodila, jak dlouho jste žila v Česku? 18 let. 18 let? Mhm. No, tak to tady máte i kamarády z dětství, ne? Nebo ze škol? Většina mých kamarádů z dětství se rozlítala po celém světě. Jo. Měli jsme taky zajímavou školu, že všichni šli někam. Ale to vlastně je dobře. Teď jde o to, kolik se jich vrátí. A proč, jo? A proč? Jinak tady budeme se Manuelem sami vařit, hele. Já mu zkusím pomoct tomu jeho problému, ale to nás nezachrání. Začne hodně lidí svítit. Mm-hmm. Se dívají, kdy to skončí. A nebo si čtou noviny. To je krutý svět. To je krutý. Takže to on krutý. V tomhle ohledu, pokud jde o show business, svět bude čím dál tvrdší. A máme tady vás, abych to zachránil, ten svět. Já ho nezachráním. Ne, no mám si tu, já to znám, když svítějí mobily. Jo? Nic nesvítí. A jsou ještě horší věci, jsou, že lidi odcházejí. Uprostřed to stand-up. I to jsem zažil. Mluvíte a oni odcházejí, tak přidáte a oni přidají taky.
To je show business. To je to krásný zároveň. To je na ostří nože. Každý den, každou hodinu a každý večer. A v Americe ještě víc. Tam je moc hladových. To je pravda. Tady všichni nadávají, jak je malej trh. Já říkám, tam je velký, je taky jiná konkurence. A šlape se po hlavách. Naprosto. Že jo? Jo. Šmírujou vás, kolegové, co říkáte? Šmírujeme se všichni navzájem. Navzájem. Krade se? Krade, ale my to spíš máme, jako, že se od sebe učíme. Jo, tomu se tak říká, ale nebo krádeš. No, takzvanou českou krádeš. Ne, to se krade všude. To je taky tak. Ne. To k tomu patří. Taky vám kradou vtipy? Ne, já žádný nedělám. Já se snažím být izolovaný. No, ale to je všude na světě, vždycky bylo, je a bude, ale zase je to krásný na té profesi zároveň. Ona si ji nemůžete nechat jenom pro sebe. Tam je publikum. A je svatý? Pro vás taky? Publikum je svatý. Ale vy to děláte v podniku, kam přijdou a platí? Mhm. Jo? No. To je vždycky rozdíl. Jo? No? Oni chodí lidi do publiku? No, někdy televize dělají pořady, že tam neplatí. Že tam je kompárs nebo zadarmo. Jo, televize. Dobře, no. A já jenom dělám vždycky živé publikum. No, a jakmile lidi platí, tak to je vždycky tvrdý. I když to americký se mi zdá takový vlídnější. Jo? Ale to se mi asi a tady zdá. Lidi taky platí, ne? Tady platí krvavě. Jsme v Česku, holčičko. Malej trh. Tady platí za tu češtinu, to je vzácnost. Jo, to amerických kecalů jsou miliony. Jeden z nich. Českých je málo. No a prosím vás, pracujete taky s panem otcem na takový té klinice pro tu estetiku, ne? Nebo jak se taky tomu říká, že jo? Částečně. A vy jste někde zmiňoval, že váš pan otec to doporučoval kdysi ženám na ulici, že řekl klidně prodavačce, že by si měla nechat opravit něco? No, možná se to jednou stalo. Jo, ale že vy to neděláte teda. Ne. Jako, ne. A co si o tom myslíte dneska o té velkovýrobně? Těch orgánů. Co? Jaký velkovýrobně? No tak ty ženy jsou celý umělý už. Jako. Takhle, oni to první, kdo to pozná, co má ta žena umělýho, jsou ženy, to je zajímavé. Jo. Asi ze závistí. Asi jo, no tak ale ženy si to většinou dělají pro ženy taky. Oni si to nedělají pro muže, ne. Oni si to dělají pro sebe a pro ženy ostatní. A to vždycky přijde nějaká žena, druhá žena vedle, slyší tak, říká umělý prsa, tohle, tady předělaný rty, no, všecko. A ono je pravda, přijde žena má takhle jako. A její 60 a má oči jak kočka takhle, tak je to. Tak se člověk má nutkání podívat semhle a tam je to takový, jako kdyby tam někdo se šponkoval nebo co. No ale jak se to vydíváte? Myslíte, že takový? Když se to dělá, tak by to nemělo být poznat vůbec, takže. No ale to nejde, ne? Jde to. Jo. Že to jde. A právě, když to poznáte, tak to není úplně dobře udělaný. A většina lidí to má udělané dobře, ale vy to vidíte jenom na těch, kteří to mají viditelný. To třeba je ty přeplněný obličeje. Jako přeplněný obličeje? No, co mají výplně třeba Mickey Rourke, když se na ně podíváte, tak už nevypadá jako pro za mladá, protože má obrovský vyplněný tvář. No já vím, ale to většina lidí nevypadá jako za mladá, když jsou starší. No, aby se dalo říct, že to mají blbě udělaný vlastně. To, ale no to je pravda. Normálně to padá směrem dolů, jenže jemu to jde takhle do šířky. A co vy plánujete se sebou? No je to víc, ale no nebudete si dělat nějaký? Zatím ne. Já potřebuji vypadat starší, já vypadám moc mladě, takže. Prosím vás, no. Kdo vám to řek? Pacientky mi to říkají. No pacientky, oni jsou submisivní, pojedou k doktorovi, že jo. Já myslím, že nevypadáte zas tak mladě. Jo? No tak, tak děkuju. Nemáte za. No, ale. Tak já chápu, že vy, když ten obor děláte a jste v něm jaksi před nima odborníkama, přece nebudete říkat, že to je nesmysl, že jo? Ale no, ale nějaký operace jsou nesmysl určitě. No. Nějaký. No nějaký. A ono se to pořád rozšiřuje, že jo? Za chvíli se budou dělat chodidla všechno. To už se asi dělá. Chodidla? Chodidla se dělá? Tak záleží co. Já myslel, že se dělá to, co je vidět nějak, nebo? No, hlavně. Taky. No. Ale jako malé nožky, to je sexu, symbol sexu. Malé nožky je symbol sexu? V Japonsku. No, u nás to jsou prsa. A v Japonsku jsou malé nožky? Malé nožky jsou, jako chodidýlka nebo celý nožky? Jako? Nožky, jako no. Jako, že má malý nožky, jako. Jako malý číslo bod? Takže tam se ořezávají nožky? Asi jo, no. Čili tam, když má 40, tak je zrůda, nebo co?
Opravdu? V Japonsku je tohle? No. Ještě, že to není tady teda. No tady by byly všechny. No ne, nebo ten druhý, jak tam, že by všechny ťapkali. Teďko by na tom blbě drželi rovnováhu taky, že jo, když máte malou nožku. No určitě, no. A když všechny ty orgány máme od přírody, od Pána Boha, tak jak je máme mít, ne? Tak proč s tím takový předělávky? No, ale někdo se tím trápí, no, je spousta lidí, kteří nejsou spokojení s tím, jak vypadá. A vy se sebou dobrý? No, taky úplně ne. No. Ne? A co byste jako, na co byste měl roupy, jako? No nic, no. A já bych, úplně... já bych do sebe nenechal řezat nikdy. No ne, ale vy to sám, mě... že byste si jako něco. Ne, ne, ne. To ne? A máte jako záluz, že byste si třeba oči nebo? Možná jednou, no, třeba víčka. Já myslel jedno, že řeknete. Jedno bych si zavřel, jako no. Víčka, no víčka to se dělá, ale to se dělá, protože ty lidi nevidějí, ne? No, nevidějí, ale taky nevypadají dobře. No to je jasný, to je no. Taky nakrabacený. No, nakrabacený, jo. No, mají takový pytle pod očima. No, no, on by určitě měl plno nápadů, že jo? No, bylo by to asi těžký, jo. Vy děláte jako, že jsem nějaký vážný případ, nebo? No, bylo by to... Vy se máte dívat, jak dělat takový nosy. No to já se dívám. No to byste neudělal. No, s těma ale matrošema, ale... No, vy můžete dělat tyhle ty takový, ty sulcoidní, ty, ale tohle, s tím záhybem tam. Bych chtěl vidět tu asymetrii, jak byste to trefovali. Máte na všechno šuplery a tohle. No ale minule, když tady byl táta, no. Před, to už je dlouho, tak jste se hodně bavil o zvětšování penisu. Zvětšování? Vlastně, no, vlastně celou dobu. Já jsem na to koukal, to probírali? Jsem, no. No, a proč se neozval? Když už jste do toho hrábnul takhle. Ježiš. V Americe tam je rozšířena taková garážová chirurgie. Jo, a to takhle. Pak nedopadá dobře úplně. Jo, takže jde ženská se zástěrou a má to není zástěra, jo. A to už došlo takhle daleko, jo? Už ano. Ale... Ona si najde gébor, vy ho zvětšíte, to bych možná dokázal taky. Jo, teda já myslím, že vy to neděláte, ale já bych to v garážové chirurgii mohl dělat. Máte garáž? Mám. No. Já uvažuju právě o chirurgii. Proto tam auto nedávám, aby to nebylo zaprasený. Abych tam mohl operovat. Mám tam sykovky, všechno. Na Gčko to bude stačit. Však se přijďte podívat někdy k nám na Bulovku, jak to děláme. To, až budete jak Gčko. No. Ne, ale je to zajímavý, že jo, čili ono to pořád, jako, a teď už to nemá kam jít, když už se dělají takhle ty. Asi to má pořád kam jít. Jo. Hmm. A takový, no. Co myslíte, podle vás, že by se taky patřilo už dneska, přišít si uši, nebo jako, máte pocit, že něco by si člověk měl udělat? Tak? Jako vy, nebo? Já ne. Protože já vy si to pletete. Určitá míra nedostatků ve svém výsledném tvaru přináší dokonalost. No to určitě. No. Michelangelova Davida, viděl jste? Jo. No. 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 No, s tomu podobnej trošku. No. Musíte se na to soustředit. No. Ne, ale že třeba někoho to trápí, že mu odstávají uši. No tak si myslím, že je lepší, zajde tady k panu doktorovi Měšťákovi a řekne, přišijte, oni mu to přišijou, on se zbaví toho komplexu, mindráku a taky to má dopad na jeho povahu, chování, žije šťastně. Přesně tak. Ale ty spotky nechápu. To má třeba taky dopad na kvalitu života těch pacientů. Já vím, ale tak oni ty ženský už jsou fungle předělaný. No, je to funglovka. No to je funglovka, to je měšťák na pochodu teda v podstatě. Má tady tohle, se dělá pusa, že jo, nos. Jako takhle, na obličej není orgán, který by se nedělal. Není. Mě tam bude perspektivně zajímat jenom zákal. To je jiný obor. Pak krk taky se dělá, no, šponujou, že jo. To se někam nestáhne, pak se to ustřihne tak už, nebo jak se to dělá? Tam jsou různé techniky, to záleží na pacientovi, no. Ale většinou se to dělá v rámci liftingu obličeje, kdy se vlastně vytáhne kůže směrem nahoru a vytáhne. Ale kam se dávají ty zbytky té kůže? To se odřízne. A to vyhazujete? Jo. Proč to nedáváte zvířatům třeba, nebo? Protože to není etický. To není etický, ne. To jak by byl pejsek šťastný.
Dobře, takže to se vytáhne, no. Odstřihne, vyhoď. Čili vy z jednoho člověka máte kbelík kůže někdy? No, to i víc kbelíku někdy. I víc kbelíku? Či... Když děláme bariatrickou chirurgii, když jsou opravdu velký nadbytky po zhubnutí, obrovským třeba 100 kilo, tak tam to je několik kbelíků. Čili vy tam máte sklad? Ne, my to vyhazujeme. Do biologického odpadu. To my máme na každý. Jo, máte kontejnery kus, a máme různý kontejnery. PVC, a... papír, bio. No, asi tak. Hele, a tak už ani to chápu, když jako je třeba obézní, že toto. Ale chlapi nechodí s břichama tolik, co? Chlapi no, moc nechodí. No. A čím chodí taky, že chtějí liposukci, ale většinou jim to nepomůže. Oni mají ten tuk uvnitř břicha. Chudinky. Z piva. No, takže to nepomůže, to liposukce. Na pivo nic nemáte zatím? Nepít to, no. Nepít to a hejbat se víc, no. Jo, takže prostě zkažený život, ale bez bříška. A to jste ještě nepřišli, jak to vytáhnout někudy ven? Ne. Ne? Ještě ne, no. Ale někdy je pěkný, že jo, že ten chlap je takovejhle tlusťoch a to, ale přitom od ženy vyžaduje, aby ona měla... To určitě, no. On čas přijde, řekne si, co bych chtěl. A on to říká? No, tak my mu vždycky řekneme, ať... Počkejte, on jí přivede, ona brečí, dělá, no, ne to, tady posta, pan no. Doktor Měšťák ti udělá prsa, pusu, no, suši, a pak uvidíme, jestli se mnou půjdeš domů ještě. No, to se mi stalo jednou, ale stane se i to, že to ženy chtějí, manžel jim to zaplatí, ale chce smlouvu, že pokud se s ním rozejdou, že jim dá peníze, že bude chtít peníze zpátky po zvětšení prsu. No to chápu. Se mu třeba předtím stalo. No to chápu. Že no, ta partnerka opustila. No tak on do ní investuje a má to prodá jinde, že jo. No. No to je jak u blbejch, ne? Tak vy si uděláte konečně pěknou ženu a ona vám odejde. Já myslím, že to je logický celkem. To je logický, no. Ale druhá věc je, on pro mě byl i ten problém, že ona se jde tak fyziognomicky změní, že pro mě by to byla jako nová žena, což někdy může být dobrý. Hmm. Že má pocit, že má další ženu jako. Novou. No. Novou. No a vydrží to? Má to trvanlivost? No, mělo by mít, no. No, mělo, ale jako záleží co. Servisní prohlídky jsou, nebo co? Jsou, je to individuální v závislosti na zákroku, ale samozřejmě gravitaci zastavit nejde, takže ten pokles pokračuje dál postupně. Jo, čili jednou za čas přijde a vy řeknete, tady vám to prdlo malinko, tak to přitáhneme. Mm-hmm. A nebo ona se ráno probudí a... To musí je hrozný, třeba jí to praskne v divadle nebo tak, jo. Co? Ne, to nejde. To nejde? To je dlouhodobý proces. A na mužích teda s břichem jste bezradný a děláte něco mužům? Teda kromě chodí toho otcova slibovaného penisu? No, na víčka chodí nejvíc. Může, no, bude, aby viděli. Pokud se týká kosmetický chirurgie samozřejmě. No. V rekonstrukční nebo v klasické plastice tam děláme nádory kožní spoustu a chirurgie no. Ruky a spoustu jiných věcí. A vaše paní má nějaký zákroky? Nemá zatím. Nemá, prosím? Nemá, máš. Ale pár plánujeme nějakých. Plánujete? Ona o tom ví? Ona plánuje. Jo, ona. Já si předělám trošku, aby... K obrazu svému. Prosím vás, máte nějaké doporučení pro ženy takhle s ohledem na tu vaši specializaci, čím si nejvíc ublížej? Myslím, z hlediska toho, tý sebeúdržby. No, určitě výplněma asi, no. Někdy, když se přehání výplně no. V oblasti... Kdekoliv v oblasti obličeje, ty lícní kosti, rty, tak opravdu to deformuje hodně. Jo. Hmm. A prosím vás, řekněte, k čemu jsou všemu ty krémy a tyhle ty drahotiny, co se kupujou? No, já myslím, že to úplně nefunguje, no. Že no. To stárnutí spíš závisí na genetice. Tady na každém druhém krému je anti-aging. No, to je, no. Ale ono proti to není stárnutí. Úplně prokázaný. Asi to dám na ruce. No, máte hezký ruce. No, mám mladionky. No. Tak ono to asi funguje, no. No, to stojí ale ohromný peníze, oni se ti chuděry natírají a on to podle mě k ničemu není. Je to fakt nejvíc závislý na genetice. Nějaký člověk vypadá v 50 na 30, jiný na 80. No, vy se šacujete kam? Jak vypadám? Ne, teda ta kategorie, tak pan otec vypadá výborně. Vypadá, no. Vypadá, je aktivní pořád. No, čili vy budete vypadat taky dlouho mladý, že? Uvidíme. To vás mrzí, ne? Nebude co dělat. No mě to nevadí, já říkám, abych pod skalpel nešel. Ne, to jste se bál. Nejhorším. Jo. No, já se bojím trošku, no. Jehel a skalpelů. No já taky, no. No a třeba na šlučník byste šel, ne? No, kdyby mě když měl nějaký potíže, tak jo, to určitě jo. To člověk jako, ale nejste no. Žádnej příznivec jako doktorů takhle. To ne, to lepší doktorovi nechodit, on se pak nic nezjistí.
To jsem rád, že jste takhle tu osvětu tady udělal. Dokud člověk nejde k doktorovi, tak není nemocný. Není nemocný, já vím, no. A jako není možný, že by na vás něco nenašli. No. Přesně. A ještě prosím vás, tak